Ahoj, ahoj. Zdravím všechny sběratele. Opět nějaké to soukromé otvíráníčko po Goodreadsích. Tentokrát je to opět box Rocky Anthology, ale ročník starší 2012-2013. Sice se mi ty karty nelíbí tolik jako ten ročník 2013, ale důvod, proč jsem se rozhodl otevřít tenhle boxík, je tenhle bonusový balíček, co se tam skrývá. S kartama Prism je tam možnost vytáhnout podpisovku Broďase. A ten risk za to určitě stojí. Navíc v tom boxu samotném se dají najít dobrý karty. Cena není zas tak vysoká. Garantovaný 4 hity. Takže proč to neskusit? Tady na nás hned kouká Jarda Jágr. Na řadovce za Dallas. Latenders. První limit, Contenders, Legacies, Phil Esposito, to 999, kartonek, Ruslan Fedotěnko a Joe Thornton. Bohužel teda ty základní karty jsou jenom základní, nemají žádný paralelní verze. Kaudler, Kemboard, tady karta Eli Trokis, Chris Foucault, limit do 999. A první hitík, Antiniemi, Kimball Gear, série Titanium. Mark André Fleury a Max Smith. Ono vlivem výluky vlastně v roce 2012. A tak nevyšlo tolik sérií jako normálně. Proto je většina doplněna tady do tý. Kari Lehtonen, Temu Selänne, Mark Scheifele, a něco z Nashvillu. Crown Royal, Lineage, David LeGuant, Pekarine, Chet Picard. Krásná triple jerseyka. Tyler Seguin, Braden Chen. Rick Stahl, PK Subban, nebudu komentovat tohle hráče, Matt Molson a Matthew Carroll. Ryan Nugent-Hopkins, Nick Foligno, Marian Gáborík, Logan Couture, Saša Ovečkin. Cody Hudson, Alex Pietrangelo, Brad Richards a něco opět pro Nashville.
Petty Time, Gain Wargir, Andrej Kosticin, Jerzinka, Brandon Dubinsky, Carey Price. Henrik Lundqvist, Rick Nash, tady insertík, Great Outdoors, Guy Carbono pro Montreal, limit 39 z 500. Něco pro Toronto. Rocky Silhouette, Ryan Hamilton, limit 15,25, Hard Sign podpisovka, parádní patch, Spectrefa, Trick Kane a Luke Shen. Phil Kessel, Corey Schneider za Vancouver, Chris Verstik a něco z Caroliny, Jeremy Welsh, Dual Auto Patch, 87 z 99. Derek Roy, ten, o kom se nemluví, nebo to, ten jehož jméno nesmíme vyslovit spíš. Lord Útěkář, Ilja Bryzgalov, Dion Phaneuf, Hard Contenders, Dustin Bufaglien, 999. Shea Weber, Sergej Bobrovský, poslední peklík, Niklas Bäckström, Colby Armstrong, Vezina Contenders, Niklas Bäckström, limit do 999. Anders Lindbäck, Ryan Johansen. Tak to by bylo z toho z klasických balíčků a teď to, kvůli čemu to otvírám, bonusový boxík, teda bonusový balíček Panini Prism. Jake Allen, rokíčko, Sean Couture, a tady máme Jakoba Silverberga, rokíčko, ale gold verze, jak jistě víte, limit 4 z 10. Takže to je určitě slušná trefa. Podepsaný Bruďas to sice není, ale i tak slušný. Tak to byl teda box Rocky Anthology 2012. Pět hitů. Tři jerzinky, potom dva podepsaný peče. A mě ta siluetka se tady v těch nižších limitacích zase tak často netahá. Takže za mě spokojenost. Zatím se mějte a sběratelství zdor.